Takže v pořadí otázek, jak byly předloženy. Ano, usilovali jsem o to, aby Česká republika oduznala uznání Kosova. Chtěl bych připomenout, že svého času Česká poslanecká sněmovna dokonce svým usnesením vyzvala českou vládu, aby neuznávala Kosovo. Bohužel politická situace se změnila, taková je demokracie a převážily síly, které Kosovo uznaly. A já nejsem diktátor, já jsem demokraticky zvolený prezident. Na druhé straně při jednání s panem prezidentem Vučičem jsem uvítal, že Hašim Tači je už 2 roky ve vyšetřovací vazbě a uvítal jsem, že před Haagským tribunálem další vedoucí představitel UČK dostal 26 let. No a už to zmínil pan prezident Vučič, ani já, ani můj předchůdce Václav Klaus jsme nedali souhlas ke jmenování českého velvyslance v Prištině.